Ano, dobrý den, tím hostem je Hana Potměšilová, vítám vás tady. Příjemné dopoledne. Musím říct, že patříte mezi výrazné osobnosti českého neziskového sektoru. V podstatě se u vás říká, že jste jednou z největších odbornic na zaměstnávání osob se zdravotním postižením tady v České republice. Vy jste předsedkyní představenstva zapsaného spolku Revenium, jedna z 25 žen veřejné sféry v dubnu 2015, vítězka celostátní soutěže Žena regionu u odborné poroty. No a musím říct, že v podstatě každý rok společně s manželi Arnbergerovými pořádáte stan proti melanomu, což je aktivita i radiožurnálu velmi blízká, protože každý rok odtamtud vysíláme. Ale když jsem zmínila Revenium, tak můžete říct vlastně, co je to za spolek, co děláte, co vlastně to Revenium znamená? Revenium už není jenom spolkem, nově už je i nadačním fondem. Neboť my jsme se rozhodli šlápnout do pedálu. Co to znamená? Revenio z latiny znamená šlápnout do pedálu. A protože já tvrdím, aby někdo něco uměl, tak potřebuje mít ten tak proto Revenium. A my se snažíme na pomoci nejen lidem se zdravotním postižením, ale i šikovným dětem nebo seniorům být aktivní. Ne na tom trhu práce, ale mít možnost být aktivní v rámci volnočasových aktivit. A snažíme se navracet život do míst, kde už třeba tomu lišky dali dobrou noc, anebo lidé si řekli, jo, my jsme zabitý kraj, tady už se nic dít nebude. Shodou životních okolností na podzim loňského roku můj blízký známý koupil zámek Hluboš, kousek u Příbrami, což je poblíž Jinců. Aniž by tušil, že mě k tomuto zámku váže rodinná vazba, neboť moje babička se na zámku narodila, její sestry také, a můj praděda byl posledním správcem, než zámek zabrali komunisté. A ten zámek hlavně byl první sídlo Tomáše Garrigua Masaryka. Tak když se můj známý ozval, že zámek Hluboš koupil, tak jsem řekla, Jiří, ale to není úplně normální. Známe se mnoho let, o něčem takovém, že byste chtěl koupit, nevím. A tak jsme se rozhodli na Hluboš vracet život. Ale rozhodli jsme se také napomáhat třeba onkologickým pacientům v rámci psychologického poradenství a pořádat zájezdy, které jsou vhodné pro zdravotně postižené seniory, rodiče, malých dětí a dalších, a rozvíjet vlastní výrobní činnost, to, co známe možná z pojmu dříve chráněné dílny, takhle rozvíjet sofistikovaně ve spolupráci s českými designéry, ale spustit také svoji výrobnu nějakých uzenin a dalších věcí na Mělnicku, neboť vidíme, že je o tom na trhu zájem. A hlavně chceme ukázat, že práce nejen lidí se zdravotním postižením, ale každého, kdo chce pracovat, tak stojí za to se nad ní pozastavit, protože ten dotyčný má ten a hlavně chce. A to mi často v téhle společnosti chybí. Slyšet od lidí, že něco chtějí. Když chtějí, tak já věřím, že to jde. No, já jsem si mezi tím otevřela vaše stránky a čtu tady Měníme pohled na seniory, vážíme si všech, kteří v důchodovém věku chtějí pracovat anebo předávat své zkušenosti v dobrovolnických a charitativních aktivitách. Tak mě napadá to propojení s naším úspěšným projektem Ježíškova vnoučata. A pro Ježíškova vnoučata mi přijde úplně skvělý projekt. Já už jsem ho zaznamenala ještě před loňským rokem, neboť máme chalupu na Vysočině. A vlastně Český rozhlas Vysočina s tímto nápadem přišel díky redaktorce Jihlavského rozhlasu, která vyhlásila pomoc domovu pro seniory poblíž Jihlavy. A mně to přijde jako skvělý nápad. Já sama bydlím v Nížku pod Brdy a 400 metrů od nás je domov pro seniory. A zhruba ve stejných místech bydlí moje vlastní babička. A můj syn i dcera vědí, že musí každého seniora vzorně zdravit, protože to potenciálně je kamarád nebo kamarádka mé babičky a já bych nechtěla být konfrontována babičkou tím, že moje děti nezdraví. A musím říct, že pro mě každý aktivní senior je úžasný člověk. A na každém z nich hlavně vidím, že chce něco předávat. Ne, vždy se mu to dostane. I proto třeba jsme v rámci Revenia ve spolupráci s Laďkou Hejmovou, která je srdcem Modrého domečku v Řevnicích, ale také srdcem Zelených prádelen, které zaměstnávají neslyšící, vymysleli projekt sběrných míst prádla, nejen v Praze, ale i v nejbližším okolí ve Středočeském kraji, kde právě chceme prádelny, respektive ty sběrny, otevřít v podvečerních hodinách, aby nejen lidé, kteří pracují, tak měli šanci tam dojít, ale hlavně jsme dali šanci pracovat právě seniorům, ať už třeba o víkendu na 2 hodiny, nebo právě v podvečer, aby se mohli potkávat s lidmi z dané dědiny, z daného místa, i třeba zapadlé vesničky, kam nejezdí autobus, kde chceme zařídit svoz toho prádla právě s naším autem, který by řídil někdo se zdravotním postižením. Prostě naším cílem je dát šanci každému, kdo chce něco dělat. Řekněte mi, proč společnost stále vnímá neziskovky a dobrovolníky jako, řekněme, takový zvláštní lidský druh? Já bych řekla, že to je často prací médií
ale i samotnými dobrovolníky v některých typech organizací. Média často ráda přináší ty negativní informace. Takže pokud se nám ochránci zvířat nebo přírody někde přiváží k nějakému plotu, tak přináší hlavně tyto informace. Informace o tom, jak skutečně pomohli, a výstupy z toho, co se podařilo, nikde příliš vidět nejsou. Proto já opravdu pozitivně vnímám Ježíškova vnoučata, protože to je obrovské dobrovolnictví lidí. Lidí, kteří se poohlédnou kolem sebe. A mně se líbilo včera v ranním vysílání, kdy se přihlásil jeden z podporovatel Ježíškových vnoučat, že letos nepošle žádné peníze, neboť si vzpomněl na tetu, která je 91 let, kterou 5 let neviděl, že jí pomůže. Ono dobrovolnictví je možná i často společností vnímáno, jako dřív byly akce Z. Povinně se někam muselo jít, víceméně dobrovolnicky, protože to nebyly nějaké peníze, takže nejen tam jsou ty konotace dobrovolník rovná se šílenec, kterému nejde ani tak o dobro, ale něco dělat a udělat kolem toho velký humbuk. Ale možná je to vnímáno i něco, co dřív právě díky akcím Z se hodilo do trochu jiného režimu. No a věříte, že jednou tady u nás v Česku bude dobrovolnictví mít třeba takovou prestiž, jako má například ve Velké Británii, kde si to vlastně lidé píší do svého životopisu? Já tomu věřím. Já totiž kolem téměř 20 let se věnuju dobrovolnictví vedle své práce a potkávám se s lidmi, kteří chtějí dělat dobrovolnictví po té odborné stránce. Chtějí předat svoje know-how, chtějí předat to, co umí, nechtějí někde pracovat rukama. A já věřím, možná to bude trvat ještě dalších 20 let, ale věřím tomu, že lidé se nebudou stydět za to říct, dobrovolnicky jsem byl o víkendu pomáhat s účetnictvím někde, nebo dobrovolnicky jsem o víkendu byl sázet stromy někde, a začnou to uvádět i do těch svých životopisů a budou vnímáni jako ti, co udělali něco běžného. Jak to vidíte třeba u mladé generace? Jestli se to lepší, jestli mají chuť právě pomáhat? Právě u ní to vidím úplně skvěle. Já mám 15-letého syna. On mě nedovolil, abych o něm mluvila, tak snad se mu to vadit nebude. Ale když vidím v rámci jeho činnosti i komunity jeho spolužáků na gymnáziu, když je třeba oslovím, že máme dobrovolnický den právě na zámku Hluboš, tak jestli by tu informaci rozšířil, tak mě řekne, ale mami, já to řeknu, ale od nás jako ze třídy už jdou děcka tam a tam a budou mít ty aktivity. A ne vždycky to jsou aktivity volnočasové. Opravdu jdou někam pomáhat. Vidím to i, co s námi komunikují mladí lidé, kteří třeba studují vyšší odborné školy nebo vysoké školy, co se nám napřímo do Devenia hlásí, tak říkají, víte, já studuji něco, ale chtěl bych někde pomáhat v tom oboru, který studuji. Já mám pocit, že pro mladé to začíná být automatické jako brigáda při vysoké škole, taky automatické někde pomáhat. Možná moje generace narozených těch ročníků 1970 a něco prostě musí vymřít. A já věřím, že ti mladoši už tu společnost udělají lepší. To zaměstnávání osob se zdravotním postižením, to je téma, kterému se věnujete vlastně přes těch 20 let. Tak necelý. Co vás k tomu přivedlo? Je tam nějaká osobní zkušenost? Mě vždycky zajímá příběh toho člověka. Já rozumím. Proč se rozhodl pro to, co dělá? A mě už se strašně lidí na to ptalo, co mě k tomu přivedlo. Já říkám, tak to je asi stejná otázka, jako proč někomu chutnají buchty s tvarohem a někomu s mákem. Často na takovéhle velmi jednoduché otázky dostávám. Nejde odpověď. Odpověď, já vlastně nevím, ona to byla taková náhoda. No, možná mě ovlivnila moje rodina, ale určitě ne, že by mě cílila, neboť moje babička z Hradce Králové, tak celoživotně byla doma s invalidním důchodem, neboť prodělala v mladém věku ablaci prsu a nekrvavou operaci kyčel jako v dětství. Můj děda právě z Míšku pod Brdy, jak já ho vnímám celé dětství, tak měl nekompenzovanou epilepsii, takže nemohl pracovat na plný úvazek. Ale to bych řekla, že je jenom ovlivnění okolí. Určitě to nebylo žádné směřování. Spíše to o tom, když jsem se v roce 2000 dostala problematice roztroušené sklerózy, tak jsem najednou zjistila, kolik mladých lidí tuto nemoc má, není na nich na první pohled vidět a bojí se o ní mluvit, bojí se zmínit ve společnosti, že tuto nemoc mají. A spíš toto mě přivedlo k tomu začít se problematice zaměstnávání lidí se zdravotním postižením věnovat. A to nikoli kvůli nutně převratným legislativním změnám, ke kterým jsem se následně dostala, ale kvůli právě změně myšlení ve společnosti. Vlastně posledních 50 let jsme dělali, že lidé s postižením tady nejsou. Druhá světová válka, to jsme měli jiné starosti, když nastala éra komunismu, tak řada lidí, kteří by mohli studovat střední školy, vysoké školy, automaticky byla házena na vrub rodině, postarejte se o ně, nebo do družstev invalidů. A nebylo běžné, že bychom měli paní učitelku, která by přiznala, že je po rakovině prsu, nebo školníka, který by byl po infarktu. Neviděli jsme.
Zdravotně postižení, ale taková ta kategorie 50+. Mě by zajímalo, proč vlastně mají problém tyto lidé najít na trhu práce uplatnění. Je tím handicapem ten jejich handicap, který mají, plus ještě ten věk těch 50+? Já bych řekla, že jejich největším handicapem je ten věk 50+. Já dlouhodobě spolupracuji s projektem Šance na vzdělání, který má podprojekt Šance na restart, který se právě lidem se zdravotním postižením nebo znevýhodněním věku 50+ věnuje. A největší problém je opravdu ten věk. A k tomu úplně jako na okraj dodám, ono se to netýká jenom zdravotně postižených. Já mám ve svém okolí nyní zhruba 5 manažerů, kteří jsou kolem 50, rozhodli se změnit svoji kariéru, jít z top manažerské pozice na nižší pozici a trh práce nechápe. Ono nahlížet na někoho, kdo je starší 50 let, tak je možná jednoduché říci, jo, za chvilku jde do důchodu, ale ono tomu tak zdaleka není. Pro mě zaměstnanec, který je starší 50 let, je ten nejlepší. Má obrovské zkušenosti, obrovské know-how. Vím, že mi na férovku řekne, kolik toho zvládne pracovat, zejména když je zdravotně postižený. To znamená, je zodpovědný nejen za svoji práci, ale i za svoje zdraví. A já jsem to viděla právě třeba u účastníků právě projektu Šance na restart, kteří chtěli pracovat. Byli by vděční za jakoukoliv práci, ale všichni personalisté, když slyšeli, že jsou starší 50 let, tak jim radši řekli, to už si počkejte do starobního důchodu. Nikdo z nás nevnímá, jak se posunuje ten odchod do starobního důchodu. No právě, že ve světě třeba se často mluví o takovém postupném odchodu do důchodu. Ano. Plánování stárnutí vlastně tak by se dalo říct. A v podstatě to má umožnit těm lidem, kteří stárnou, aby na trhu práce zůstávali déle, třeba tím, že mají zkrácený úvazek, jsou v nějakých sdílených místech. Tak proč třeba naši zaměstnavatelé ty zkrácené úvazky nebo sdílená místa tolik jim nefandí? Já bych řekla, že tomu brání. Já bych řekla, že to je právě i tím myšlením doby dávno minulé, že člověk, který je starší 50 let, prostě patří do starobního důchodu. Ono si uvědomuje, že naše babičky a dědečkové v 53, v 56 opravdu chodili do starobního důchodu. A v těch 55, 56 do života přišly diagnózy, které my naopak nyní už máme u 40, 45. A prostě musí se změnit myšlení téhle společnosti. Já sama si nedokážu představit, že bych v 65 přestala pracovat, kdybych měla jít oficiálně do starobního důchodu. Naopak, přesně si uvědomuju, že v 50 letech už možná nebudu mít, nebo určitě nebudu mít tolik síly a chtěla bych předávat to moje know-how, to, co umím někomu mladému. A já bych řekla, že to je opět generační problém, že se tady něco musí změnit, protože já sama v týmu mám kolegy starší 50 let, řada kolegů starší 50 let v přidružených sociálních podnicích kolem nás se třeba podílela na vývoji naší designové kolekce a vydržela i nápor našich mladých designérů z BOA těch titěrných věcí. A naopak bylo skvělé, že nám vznikly úžasné designové produkty, za kterými stojí zdravotně postižení starší 50+, kteří se to naučili. A teď třeba v těch dílnách v Brně nebo v Sušici nebo v Klatovech vidím, jak to učí ty mladší. Protože sami ví, že třeba drží u toho šecího stroje, u té naší designové zástěry, která má každý detail vypracovaný úplně do piky, niky, tak nevydrží sedět prostě tolik hodin a mít tu pozornost a naučí to někoho mladého. Je třeba dobrou zprávou i to, že průměrný věk vlastně českých manažerů se za posledních 12 let zvýšil o 2 roky, že prostě to stárnutí lidí hýbe ekonomikou a je to celosvětový trend. Ano, ale já myslím, že to je málo. Já to vidím i u trendu kolem zaměstnávání lidí s postižením. V momentě, kdy člověk řekne, že mu něco je, ať už na chráněném nebo otevřeném trhu práce, tak zaměstnavatele na prvním místě zajímají dotace a různé podpůrné činnosti. Nikoli, co ten člověk má, co umí. Prostě naše společnost, bych řekla, je ještě nevyspělá a pokud člověk není tím 100% výkonným článkem, který si váží své práce a toho, že mu zaměstnavatel dává příležitost, tak je přítěží. Vy jste patronkou žena regionu, tak zajímavé ženy v regionech, kolik jich je? Jak ta aktivita podle vás je důležitá? Podle mě projekt Žena regionu je hodně důležitý, neboť ukazuje ženy, které dělají něco navíc. To navazuje na to naše dobrovolnictví, o kterém jsme se bavili na začátku. Jsou to dámy ve věku mladém, kterým je 20, ale také dámy seniorky, které se věnují třeba tomu, aby obec zpívala, kulturně žila, nebo naopak vedou sportovní kluby, sportovní kroužky, nebo se snaží o návrat života na nějakou kulturní památku. Já sama jsem před lety vyhrála odborné poroty anketu Žena regionu. S čím to bylo?
s tím, co dělám, s tím, čemu se věnuji dlouhodobě neziskové sféře, zaměstnávání lidí s postižením, vzdělávání a další věci. Potěšilo mě to. A když mě oslovili organizátorky projektu Žena regionu, zda bych se stala patronkou celého projektu, tak mi to dalo smysl. Už je z důvodu toho, že jako Revendium se snažíme pronikat do regionu, snažíme se v regionech pomáhat. Vlastně nyní působíme ve 4 krajích, od nového roku budeme ještě v Královéhradeckém kraji. A musím říct, že právě ty podněty, já jsem ráda, když nám přijdou přímo od těch lidí. Já když jsem letos mluvila se všemi 14 finalistky tohoto projektu, této ankety, tak jsem byla nadšená právě věkovou strukturou, tím, že to je pelmel od toho, že opravdu obec žije kulturně, sportovní aktivity, pomoc třeba maminám, které jsou mentálně postižené, žijí v azylovém domě se svými dětmi, tak aby tam vůbec mohly fungovat. Dělá mi to radost, že se dámy nebojí sdílet svoje zkušenosti, neboť mám pocit, že ten život ženy je často vnímán, zejména manažerek, jako něco, co si příliš nenahrává. Obecně se říká, že chlapi jdou víc na sebe, že si to vyříkají v hospodě, když mají problém, holky ne. A naopak mě tady tento projekt ukazuje to velké sdílení zkušeností, radost a chuť. A já jsem byla ráda, že jsem se mohla se všemi dámami vidět, teď za nimi i vyjíždím do regionu, abych skutečně viděla jejich práci a snažím se jich pomoct. Snažím se jim pomoct nikoli třeba nastavit manažerské procesy, fungování organizace, ale i oslování dárců a veřejnosti. Já se teď zeptám na muže, protože od nich my, ženy, vlastně chceme, aby byli ochráncem rodiny do určité míry, aby se postaral o tu rodinu finančně, aby byl ale i takový ten zábavný parťák, aby byl citlivý partner, aby nás utěšil, když to potřebujeme, aby se postaral i o ty děti, tak nenakládáme nakonec my ženy na ty muže toho mnohem víc, než mohou unést. Jestli z té přemíry vlastně těch rolí, které jim dáváme, nebo říkáme, že by je měli zvládnout, tak třeba jestli z toho nakonec nejsou zmatení. A já nevím, já jsem s mým mužem nějakých 18 let a přesně tohle mě můj manžel dává. A nemyslím si, že by to bylo u nás doma o válce Rouzeových. Naopak, že žijeme velmi harmonickým to vztahem. A nemyslím si, že by to bylo o tom, že já bych si doma něco diktovala, nebo manžel si něco diktoval. Já bych řekla, že to je o souzení dvou lidí, jak si to v té domácnosti nastaví, jak jim to vyhovuje. Některý muž může být opravdu ten, který chce mít tu ženu ochranitelku, která naopak buduje tu kariéru, naopak jiný je ten, který rád chrání, ale je to o vztahu dvou lidí. A já si myslím, že možná se o nás žena říká, že si snažíme budovat tu kariéru jako ti muži, že se snažíme být tím chlapem v sukních. A já bych řekla, že to je vždycky o těch dvou lidech, jak jim to sedne a jak si to spolu nastaví. Často se také o těch ženách, které jsou úspěšné, říká, že to jsou ženy, které obstály nebo musely obstát, aby byly tam, kde jsou, ve velmi tvrdém konkurenčním prostředí. Máte pocit, že to nějak poznamenalo nebo poznamenává? Já vzhledem k tomu, že jsem také byla v nějakém finále anket top manažerek Česka, tak jsem se poznala a znám hodně skvělých žen, které jsou opravdu na těch nejvyšších pozicích. A to jsou, když vezmu Míšu Chaloupkovou z ČEZu, nebo Renatu Mrázovou, která je FNN, představenstvu ve vedení firmy. A to jsou úplně normální holky, které prožívají denně starosti a radosti svých vlastních dětí, plánují jich taneční kroužky, vozí je na tábory, a plánují, kdy kdo v domácnosti co nakoupí, kdy vyžehlí. Jsou to úplně normální žensky. Já mám spíš pocit, že ten problém je u těch žen, které se cítí nedoceněné. Ale to bych řekla, že to je hlavně o jejich hlavě, nikoli o společnosti jako takové. A propo, kdo u vás žehlí? Já. Manžel možná ani neví, jak se žehlička zapíná. Hana Potměšilová, jak už jsme tady říkali ve vysílání víkendového radiožurnálu, se také dlouhou dobu, skoro vlastně 18 nebo přes 18 let, věnuje i problematice roztroušené sklerózy. Kolik je teď pacientů v České republice s touto diagnózou? Podle registru REMUS, který provozuje nadační fond Impuls, tak je zhruba 20 000 pacientů zaregistrovaných v registru. O jakou nemoc jde? Protože často se mluví třeba u žen, u mladých žen o rakovině prsu, ale o nutné prevenci a o roztroušené skleróze jako takové, jejíž vlastně věk u pacientů se také velmi snižuje. Tolik neslyšíme.
Ono je to o tom, že možná u roztroušené sklerózy nelze dělat příliš prevence. Jinou prevencí je zdravý životní styl a do 15 let se přesunout na rovník a tam začít žít, neboť víme, že na rovníku je minimální množství, respektive nula pacientů s touto diagnózou. Čím se to vysvětluje? Obecně slunečním zářením a také konzumací ryb. Největší množství pacientů je v severských částech z naší země koule, třeba ve Skotsku je to daleko větší číslo než u nás, ale sluneční záření se bere, že má velký vliv. Ovšem, pokud se odstěhujeme po té, co nám RS-ku diagnostikují, takzvanou RS-ku, my říkáme roztroušené skleróze, diagnostikují k tomu rovníku, tak je to naopak špatně. Neboť příliš velký vliv slunečního záření tak způsobuje větší únavu pacienta, daleko víc zahřívá vlastně to tělo, což je negativně působící na vývoj onemocnění. Co to je za nemoc? Nemoc, když to vezmu čísly statistik, je to nemoc mladých lidí, která převážně postihuje ženy, a to v poměru 3:1. Nemoc se diagnostikuje mezi 20. a 40. rokem života, hlavně převážně, a jmenuje se to roztroušená skleróza, protože dochází k roztroušenému výskytu těch nálezů, kde dochází k rozpadu myelinového vlákna a vlastně dochází k neurologickým nálezům tohoto pacienta. Dva pacienti s roztroušenou sklerózou u nás nebo na celém světě nemají stejný základ nemoci. Pacient může, dejme tomu, hobrnět ruka, může přestat na nějaký delší čas, myšleno několik dní, třeba vidět, má poruchy čití, močení, inkontinenční problémy, nebo je prostě dlouhodobě unavený. To všechno je jedna z mnoha příčin, nebo jeden z ukázek toho, že by se mohlo jednat o roztroušenou sklerózu. A ač třeba data před pár lety uváděla, že těch pacientů je u nás daleko méně a mohlo by se zdát nyní, že dochází k epidemii roztroušené sklerózy, není tomu tak. Je to o tom, že základní terén, jako jsou praktičtí lékaři a řadoví neurologové, již dokáží rozpoznat, že by se mohlo jednat o roztroušenou sklerózu, a nové magnetické rezonance a další metody nám umožní rychleji diagnostikovat pacienta a rychleji zařadit do léčby. Jenom dodám, v České republice v momentě, kdy je pacient diagnostikován, tak má nárok do 3 měsíců na nastoupení do odborného centra pro léčbu roztroušené sklerózy a na přísun moderních léků, které jeho nemoc mohou zpomalit. Mohou vyléčit? Roztroušená skleróza není vyléčitelná, je pouze léčitelná. Vy jste členkou pracovní skupiny pro roztroušenou sklerózu na ministerstvu zdravotnictví. Nějaké další systémové změny pro pacienty, pro lidi se roztroušenou sklerózou jsou? Já jsem v pracovní skupině hlavně za tu sociální sféru, neboť tvrdím, že mě vadí, že v České republice stále oddělujeme zdravotnictví a sociálno od sebe, ať jsou to dvě nádoby, které mají jít společně ruku v ruce. Řada pacientů v momentě, kdy jsou diagnostikováni, dostanou to nejmodernější, co medicína umí, tak často žádají od lékaře, aby získali automaticky invalidní důchod. Je to špatně. V momentě, kdy pacient je schopný pracovat díky léčbě, měl by pracovat nebo podnikat nebo být aktivní, a aby bylo vidět, že jeho léčba skutečně na něj aktivně působí. A já jsem v pracovní skupině i za tu sféru těch pacientů, kterým už se nedostalo mít tu léčbu takovou, jakou potřebují, nebo prostě pro ně léčba není. Roztroušená skleróza má mnoho podob a bohužel ne na každého pacienta funguje ten samý lék. Máme tady i určitou skupinu pacientů, pro které nemáme ještě žádné léky, kterým v momentě, kdy se tato nemoc diagnostikuje, tak se jenom čeká, kdy nemoc jak proběhne a jak závažně budou invalidizováni. S Hanou Potměšilovou, odbornicí na zaměstnávání osob se zdravotním postižením, si povídáme i o projektu Ježíškova vnoučata. A propos, když jste zmínila ten Mníšek pod Brdy, odkud pocházíte, a ten tamní domov pro seniory, tak jste Ježíškovým vnoučetem třeba právě tam? Já se musím tady trochu uzardit, že nikoli. Ale není to z toho důvodu, že bych Ježíškovým vnoučatům nefandila. Ale prostě já mám ty svoje ovečky, které podporuji. Letos díky právě patronaci ženy regionu se tím stal domov Máří Magdaleny, který se stará o maminky, které jsou mentálně postižené a mají malé děti. Teď v úterý jsem jim vezla plné auto věcí, včetně masa od našeho pana řezníka Nováka, které jsem nakoupila ze svého. Já vždycky spíš říkám, Ježíškova vnoučata jsou skvělá. Pro mě Český rozhlas je odborným garantem toho, že co tam proběhne, tak to opravdu je.
Ale já vždycky říkám lidem, podívejte se ve svém okolí na to, kdo skutečně vaší pomoc potřebuje, protože to zaprvé je pro vás dokonalá kontrola, s čím tam pomůžete, tak vidíte, komu tu pomoc dáváte, ať už materiální nebo nemateriální, můžete se jít podívat, jak to funguje a hlavně nasajete atmosféru toho zařízení. A já vždycky říkám lidem, pokud chcete třeba i na Vánoce dávat nějaké zodpovědné dárky, zamyslete se, od koho je berete. Máme tady třeba Elpidu, která se věnuje seniorům, které loni štrikovali a štrokují ty ponožky. Já ty mám apropo doma. I my proto děláme onu designovou kolekci z Boa Design, které nám ší sociální podniky, takže dáváme práci dalším lidem se zdravotním postižením a seniorům, kteří nám ji vytváří a jsou to věci, které prostě každý z nás denně potřebuje, který si nekoupí ze soucitu a tím vlastně pomůže. Zítra je první neděle adventní, tak čím pro vás je tohle období? Já musím říct, když do té doby, než se nám narodila dcera jako druhé dítě, tak jsme měli období takových 2-3 let, už byl syn relativně velký, kdy pro mě Vánoce byly takové to, začala jsem je vnímat až těsně před Štědrým dnem. Co máme malou Kláru, tak mám tu holčičku, která to vidí v té výzdobě a letos poprvé mi řekla, mami, musíme z té půdy vyndat ty vánoční ozdobičky a vyzdobit si to tady. Já říkám, to uděláme, až budeme ještě ozdobit stromeček. Ona, ne, už musíme, začínat ten advent. Takže jsme spolu byli koupit u nás v Mníšku adventní věnec v týdnu, už máme první výzdobu doma, pečeme cukroví a pro mě ten advent znamená hlavně takové to vnitřní sklidnění se. Určitě ne větší dívání se kolem sebe, protože já se snažím chodit s otevřenými očemi celý rok. A takové to sklidnění se a možná i takovou tu retrospektivu toho posledního roku, že člověk má na ní daleko větší čas a pro mě to znamená možná daleko větší čas na rodinu. Tak děkuju, že jste kousek toho času ukrojila i pro nás, pro Radiožurnál. Já moc děkuji za pozvání a krásný advent a nejen advent, celý život všem. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.